15 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, vítejte v aréně. Začíná souboj titánů Pyramida. Dámy a pánové, dobrý večer. Vítejte zde v Plzni, v městské hale na Slovanech. Vítejte v aréně souboje titánů Pyramida 2008. Dnes večer uvidíme dohromady 11 zápasů. České, evropské i světové extratřídy. Uvidíme 4 zápasy Superfightu a 7 zápasů v Pyramidě. V těchto zápasech budeme obdivovat dohromady 16 bojovníků. Bojovníci, kteří přijeli, jsou všichni do jednoho odhodláni v tomhle ringu nechat srdce. Jako první přichází reprezentant Belgie Romeo Almazidis. Dámy a pánové, reprezentant Belgie Romeo Almazidis. Dámy a pánové, přivítejte v ringu reprezentanta Spolkové republiky Německo, Tyrone West. Dámy a pánové, v parní šempičce polský reprezentant Matek Myškin. Dámy a pánové, reprezentant Rakouska David Keclík. Dámy a pánové, reprezentant Slovenské republiky Tomáš Šenkýř. Tak a přátelé, teď by měla aréna poprvé vybuchnout, poprvé tleskat na plné pecky. Přichází česká reprezentace, zastoupena 3 bojovníky. Jirka Jaroš, Jirka Burza a Ondra Hudík. Jirka Burza a Ondřej Spejbohutník. Přátelé, toto jsou borci, toto jsou hrdinové dnešního večera. To je 8, která nastoupí do prvních 4 eliminačních zápasů Pyramidy. Borci, tohle je plzeňské publikum!